Ale hrozně. Skoj. Takže má, ne, kdo skoj, to máte teda někdo nějaký ještě speciální bod, který by se měl? Ani poláha, proč si zbytečně pálit prsty, však už to někdo za nás to... Odjezdí. A oni to ostatní prostě dokážou za nás. Takže takhle to je. A asi to jinak prostě nebude. Zkuze ne. Prostě bych mohl jít. Prostě to už jsem myslel, že nemusím důle. Dobře, dám se zlápo. Jak malej, on jak malej. Takže další věc, kterou na nás čeká. Je to vedle pejlánky a nechci mít další únik někde, jo? Zažil jsem dva, jeden je po zaměstnání, to je po předzastávání u cesta. Jo? Pane lidi, strukturově aktuálně jsme plus 8, prevedoucí složení. Na hranec, a už jsme stáli, jo, bez benzínu, jo. Jsme se rozjeli, jo, bez benzínu. Ale tak to nebylo od ráce. Řekl se, co to mě? Slyšel, co potřebuji. Já přijdu. Tak vám vyhodnotí vaše santo. Jo? Jakou máte? Jsi byla jsi na probe? Jo, byla jsi. Jsi byla jsi. Jsi byla jsi. Jsi byla jsi. Dvě kolena má člověk. Dvě kolena na jednoho člověka. Dvě kolena má člověk. Já potřebuji na to čekat si Majerka Metal. To není to.